Koskovaný slon k nám jde a Elmer se prý jmenuje. Má všechny barvy duhy a každý ho má rád. Tak na nic nečekejte a pojďme si s ním hrát. Elmer je veselý a hravý slon, který díky svému humoru a laskavé povaze překonává různé situace, často spojené s tématy identity a sebeúcty. Knihy Davida McKee nás inspirovaly v několika zahraničních školách a proto jsme je v letošním školním roce využili i u nás. Vyprávějí příběhy barevného slona, který se odlišuje od ostatních šedých slonů svým barevným kostkovaným vzhledem. Hlavním poselstvím je oslava jedinečnosti, přijímání rozdílů a hodnoty přátelství. Součástí slavnosti byl pokus, jestli dokážeme našima spojenýma rukama obemknout celou školu. A víte co? Povedlo se to. Je nás opravdu velký lidský řetěz a tu naši školu můžeme všichni dohromady obejmout. Tak na nic nečekejte a pojďme si s ním hrát. Bílá, černá. Elmerův speciální den probíhá ve světě každoročně v květnu jako podpora a akceptace diverzity, připomenutí toho, že se můžeme a máme světu kolem nás ukázat ve svých opravdových barvách, tedy takový, jací opravdu jsme.